Čau, já tě zdravím u novýho videa, no a dneska si tady probereme jednu věcičku, kterou hodně lidí očekává od nového updateu, který se do hry dostane už 15. prosince tady toho roku. Klasicky to už ale nebudu ani nechci zdržovat, pohodlně si sedni, nahoď odběr a pojďme na to. Předem bych jenom rád řekl, že tahle věc, o které se dneska budeme bavit, tak je to pouhá spekulace, ok? Takže žádný potvrzení v fakt, to zatím není, a můžeme jenom doufat, že se něco takového stane. Každopádně tady mám docela dost přesvědčivý důkazy a fakty, takže si myslím, že to není až tak nereálný. Velká spousta lidí si po představení nového updateu začala myslet, že Rockstar Games nechá dostavit budovy, které jsou ve městě a nikdo s nimi od počátku hry zatím ještě nic neudělal. Já se vám popravdě přiznám, že tady to video mě nenapadlo samo od sebe, navedli mě k němu lidi na streamu, kteří mi poslali video od kanálu GTA Gentleman a já jsem se rozhodl, že bych to mohl ukázat i svému publiku. By the way, streamy jsou každý den na Twitchi, tak se můžeš stavit, rád tě tam uvidím, odkaz máš samozřejmě v popisku videa. Fajn, takže jedná se o tohle. Jak už asi víte, tak týden předtím, než Rockstar Games vydali tohle jeden sekundové video, tak vyhlásili rekonstrukci kasína. Proběhlo to tak, že ke kasínu byly přidané ty dveře a byla tam jakoby vyznačená rekonstrukce v podobě toho, že tam přistálo pár vlastně palet a takových věcí no a od Toma vám přišla zpráva, že vlastně se v kasínu budou dít nějaké zvuky, takže je máte ignorovat, protože kasíno je v rekonstrukci. Kasíno ale popravdě nijak nesouvisí s novým ostrovem a tak co tím sakra chtěli roxáři říct? Ten youtuber, o kterého jsem viděl tady to video, si totiž všiml toho, že na těch dveřích, které byly přidaní ke kasínu, je nápis a logo firmy STD Contractors. Ještě než se ale dostaneme k tomu, co je to za firmu, tak vám musím říct to, že dřív, když se přidávalo kasíno do hry, tak před ním taky byla stavba. Zajímavý je ale to, že tehdy to nebyla stavba od této firmy. Snaží se nám tím tedy Rockstar Games něco naznačit, jako je to možné no ale my si teďka řekneme, co by to mohlo být. STD Contractors je totiž stavební firma v GTAčku, která má po městě rozestavěný dvě budovy, které jsou už dlouho nedotčené. Jsou jimi budovy The Mile High Club a La Puerta Apartment Project, které zarušeně znáte a určitě kolem nich denně projíždíte. Dali by se tedy tyto fakty nějak spojit s novými hajsty? Na druhou stranu si myslím, že to možné určitě je. Například by se zde mohly odehrávat nějaké mise, nebo třeba budou tyto prostory využity jako nějaká nová nemovitost, kterou si třeba budeme moci koupit. Na druhou stranu to ale taky může být tak, že tamto logo Rockstar Games dal jen proto, aby to vypadalo trošku líp a nebo aby nás tím dokonce zmátli. Já osobně si myslím, že něco takového by se určitě do hry dostat mohlo a zároveň si taky myslím, že by bylo v celku fajn, kdyby tyhle stavby byly konečně po sedmi letech dostavěné. V komentářích pod tím videem, který jsem na začátku zmiňoval, jsem taky viděl tady ten komentář, kde jeho autor píše následující. Když jsem procházel kasínem, tak jsem slyšel nějaké NPC mluvit o tom, že nějaká stavba je v rekonstrukci už 20 let. Tady ta věta by mohla odkazovat právě na tyhle dvě budovy, které jsou ve hře už pěknou řadu let rozestavěné. Mám tady ale ještě jednu informaci o té budově, která se jmenuje La Puerta Apartments. Finální vzhled této budovy můžete vidět na tomto billboardu, takže to vypadá, že Rockstar Games o tom už třeba aspoň přemýšleli. No a teďka bych se rád dostal k té úplně nejvíc zajímavý věci, která byla odhalená v tom novém traileru. Jak si totiž určitě pamatujete, tak v tom traileru je vidět mrtvola. No a jsou tam vidět i mrakodrapy, které se od jak živa v centru Los Santos nachází. Teď si asi říkáte, no a co jsou tam nějaký mrakodrapy, vždyť to není nic zajímavého. Co je ale zajímavé je to, že na jednom z těch mrakodrapů není vidět jeřáb, který tam normálně je. Porovnání můžete vidět na těchto dvou fotkách, a pokud se postavíte na úplně stejné místo, tak je jeřáb krásně vidět, i když je třeba mlha. No a pokud byste na tu fotku dali úplně stejný filtr, jako je v tom videu, tak i přesto tam ten jeřáb vidět je. Jako snad ani nemusím vysvětlovat, co to znamená, ale pro ty méně chápavé to radši řeknu, pokud tam to když ten jeřáb není, tak to znamená, že stavba už nejspíš byla dokončená. Jako já si myslím, že tohle je skoro 100% jasný, jako proč by ho sakra odebírali, a navíc, pokud si to spojíte s těmi nálepkami na kasínu, tak je to jako víc než jasný. Hele, ale opět nechci šířit žádný houk, ani žádnou nepotvrzenou informaci, takže si na to určitě názor udělejte každý sám a napište mi ho třeba do komentářů, já za to budu hrozně rád. No ale tady to už bude pro dnešní video všechno, já bych byl moc rád, kdybys mi do komentářů napsal, co si o tom myslíš ty a případně jak by to mohlo celé podle tebe vypadat. Hrozně moc ti děkuji za veškerou podporu a za to, že jsi tady to video dokoukal až sem, pokud se ti líbilo, tak ho ohodnoť lajkem a případně zváš i zanechání odběru, ještě jednou ti moc děkuji a momentálně už mi nezbývá nic jiného než doufat, že se uvidíme třeba ještě u nějakého dalšího videa.